Milí žáci, vítám vás u tohoto videa, ve kterém si představíme nástroj Tool Builder, který můžete využít k tvorbě jednoduché mapové prezentace. Přihlašte se pod svým školním účtem a ve vyhledávači, případně přímo do adresního řádku, napište tuto adresu toolbuilder.vidgoogle.com. Jakmile budete přihlášení, jakmile se vám načte stránka, stačí kliknout na tlačítko My Tour a dostaneme se k samotnému editoru kliknutím na tlačítko červené tlačítko Create New Tour. Nazvete si svoji vlastní prohlídku, svůj vlastní projekt, takže pro mě to bude východní. Autorem jsem já, takže použiju své iniciály a vytvořím vlastní tour. Přebliknete se do editorského okna, kde budeme tvořit vlastní prohlídku. Vidíte, že zde mám mapové pole, ve kterém se mohu libovolně pohybovat. Je to vlastně Google Maps. A moje téma bude budou zajímavosti východní Asie, takže se rovnou přenesu na to okno. Na úvod si můžete změnit název, takže pro mě to budou ještě zajímavosti, případně jednodušší hlavní města. Změnit své jméno, můžete si přidat přezdívku, je to na vás. Můžete přidat úvodní fotografii. Zvolím Peking. Nemám albo nic, ale pokud dám vyhledat na Google, tak mi to najde. Určitě obrázek z čínského hlavního města. Takže použij. Popřípadně napíši nějaký krátký popisek k té vaší prezentaci, o čem vlastně je. A vyberete typ vašeho příběhu, typ vaší prezentace. V našem případě dejme prozatím disable, na závěr ukáže, v čem je změna. A můžeme se pustit do samotné prezentace. Toto tedy byla úvodní obrazovka. A kliknutím na tlačítko Add Location přidáme další místo. Přidání místa se děje dvěma způsoby. Buď to můžu použít kliknutí na mapu, na místo, které si vyberu, kam umístím kurzor a tam umístím také svoji značku. Takže já si vyberu Tokio jako hlavní město Japonska. Umístil jsem značku, vidíte, že mi to napsal, že to je custom location, to znamená můj vlastní výběr a přidám kliknutím na modré tlačítko do prohlídky. Přidáním do prohlídky se mi otevřel toto editovací okno. Pojmenuji, vyberu, nahraji fotografii, po případě video. Vidíte, že máte několik možností hledat ve vašich albech, ve vašich videích, nahrát z disku, pořídit print screen a to nás bude asi nejvíce zajímat pod to, tlačítkem More, vyhledávat obrázky, vyhledávat na YouTube, přidávat obrázek pomocí adresy, stejně tak přidávat video z YouTube pomocí webové adresy. Tak já vyhledám obrázek, bylo to Tokio. Je dobré si obrázky vyhledat dopředu, abyste věděli, který tady z těch chcete použít, tak já použiju tady ten multi. Přidám. Těch obrázků, po případě videí, je možné pomocí tlačítka plus přidávat více. Vždy je dobré přidat alespoň dva nebo tři, které ukazují, jak to město je různé, různorodé, po případě, jak ta památka, kterou budete prezentovat, je jiná. Start and end date necháme být, to pro naši prezentaci nepotřebujeme. Co ale potřebujeme, tak je tady introduction, popisek, o čem to vlastně to dané místo je, takže tady by mělo být, co je to Tokio, krátké vysvětlení, nějaká zajímavost. V mém případě bude stačit, Tokio je hlavním městem Japonska. Mohl bych napsat, je to největší, nejlidnatější město světa a tak dále. Ale můžeme změnit ikonu. Máte tady nějakou základní nabídku, můžete si nahrát vlastní v podobě formátu, obrázku, JPEG, PNG a další. Já vyberu tady tu zelenou a mám hotovo. Vidíte, možná jste si všimli, že se nám to průběžně ukládá, celá ta prezentace se sama uloží. Můžu přidat další místo, kliknutím na Add Location
a tentokrát ho přidám to místo tím, že ho vyhledám. Vyberu si hlavní město Korejské republiky, Jižní Koreje, takže Seoul, a přidám město do své prezentace, tutur, a opět můžu přidat fotografie, můžu přidat videa, tak já tentokrát zvolím video. Jsou i hudební styl, tak si přidám klíčové slovo Korea a vyberu si, opět je dobré se na to video podívat, abyste tam nedávali video, které nemá vlastně k tomu danému místu nějakou vypovídací hodnotu. Krátký popisek. Na ikony. A ještě jedna možnost. Změna samotného mapového pohledu. Pokud budete mapu pohybovat, popřípadě můžete využít také panáčka pro Street View. Můžete zafixovat pohled přímo ze Street View. Pokud vidíte, můžete se dostat na ulici a dát vstupní pohled klidně tady tento. Takže já, když tady dám a kliknu na Log This View, tak moje prezentace o Soulu bude začínat právě tímto obrázkem. Můžeme se na to podívat. Vrátím se k Tokiu. A kliknutím na Soul, podívejte, měli bychom se přenést přímo do ulice toho města. Tak jsem tam, takže funguje to. Tento okamžik pro naši ukázku to bude stačit. Samozřejmě vy můžete přidávat další a další místa. Jakmile budete mít hotovo a nebude uloženo, klikněte na Save, Save Now a vedle tlačítko Done Editing. Máme hotovo a vyskočilo nám tady, můžete se podívat na vaši prezentaci pomocí tlačítek Back a Next. A poslední tlačítko je Share, sdílet. Takže s kým chcete, nebo komu chcete sdílet. Nastavte prosím, abych se na to mohl podívat. Sdílení se tím, kdo má link, kdo má odkaz. No a pak už stačí jenom kopírovat link to share do schránky a zaslat, uložit buď to do Classroomu nebo do mailu, prostě do té cesty, kterou já po vás chci. Dáte dan, skopírujete na mou adresu, případně odevzdáte do Classroomu a máte hotovo. Tak to je nástroj Tour Builder. Můžete se poté vrátit zpět, tvořit si svou vlastní novou prezentaci. A abych nezapomněl to, co jsem slíbil na začátku, vysvětlím kliknutím na kartu. Tak já bych se chtěl ještě vrátit. Abych nezapomněl vysvětlit, v čem se liší jednotlivé typy vašich příběhů, vaší prezentace. Takže podívejte, když změním, tak se mi tady propojí, když vyberu Story 3D, propojí se mi jednotlivé body. Pokud použiji tlačítko Hub, tak to bude vycházet z jednoho bodu. Kdybych tady měl další bod, tak vždycky z toho prvního, z toho Tokia, budou směřovat čáry, šipky k těm ostatním bodům. Mně se líbí a osvědčilo to nechat bez čár, je to takové přehlednější. Tak to ještě do vysvětlení. Done Editing a mám hotovo. Díky za pozornost, mějte hezký den.